Dobrý ráno. Dobrý ráno, kluci a holky, cestovatelé. Včera jsme byli tamhle daleko. Tamhle daleko, pod tím kopcem velikým. No. A poslední snímek, který jsem vám natočil, byla ta bílá kytka. Jsem vám dal jako hádanku. Tak tady je ještě jedna žlutá, já to taky nevím, jak se jmenuje. Ale kucí holky, řeknu vám, je to nádherný, když takhle člověk žije v takový jakoby krajinový pohádce, kde jsou jezera a hory. A může být tam a pak se tady, poslouchá ty raný ptáčky a přijede domů v 10 hodin z těch hor jako včera. Pěšileno, pěšileno, nečuť to internetu a nečuť to nějaký filmy, protože to skutečný dobrodružství. To je jenom možný, když potom brzo ráno vstaneš. To je pravda. Takže vám přeju, abyste teď jsou ty nejkrásnější dny, nejdelší dny v roce, takže se dá hodně podniknout, jo. Tak vám přeju hezký den.